Tak, zdravím všechny. Ahoj, mami. Zima je za náma, Eduard je za náma. Tohle byl třetí ročník, poslední na tomhle místě. Proč tomu tak je? Vzhledem k tomu, že jsme tu lokalitu využili a proběhali křížem krážem, využili veškerý její potenciál, tak chceme pro příští rok zase změnit lokalitu. Překvapení možná pro některý bude to Moninec, Kerál Moninec, takže doufám, že se tam uvidíme. Co se týče Eduarda, tak jsme se snažili v podstatě využít všechno, co tahle krajina nabízela. Doufáme, že se vám to líbilo. Další kategorii jsou děti, Predator Junior. Děláme vlastně závody už pro čtyřletý prcky a po kategoriích to stoupá nahoru. My chceme, aby ty děti prostě sportovaly, aby měli kontakt se světem a neseděli doma u počítačů, u sociálních sítí. Takže jim chceme dát zmenšený tenhle ten dospělý závod, aby mohli bojovat mezi sebou a následně třeba na to trénovat a motivovat se společně v celé rodině, protože to, co je jako důležité, je, že spousta těch lidí jezdí se svýma dětma na závody a teď co tam to dítě bude dělat. Je super, když přihlásíte svého syna, dceru a vy běžíte ten dospělý závod, to dítě běží ten dětský závod, pak to spolu srovnáváte a porovnáváte. Tak tež prostě to dítě využívá spousta těch dospělých překážek, které ten dospělý měl na své trase. Je hrozně fajn vidět, když syn nebo dcera vykládá mamince, tatínkovi, že prostě tu překážku zvládli úplně v pohodě a táta nebo máma se na ní trápili. Je to taková interakce v té rodině a myslím si, že to je jako to nejkrásnější, protože když to dítě dělá to, co ho baví a vy děláte to podobný, tak je to skvělý. Dětské trasy bývají dlouhé 700 metrů až třeba 1,5 kilometru. Zase záleží na podmínkách, kde se ten závod koná, jestli je to v přírodě nebo je to městský závod. Hodněkrát jako je pro děti překážkou už jako samotný běh, protože když se podíváte dneska třeba do základních škol, tak ty děti neumí udělat ani kotrmelec. My jim to samozřejmě ještě stížíme o ty překážky, kde mají různé bariéry, mají tam nošení čehokoliv, jsou to pytle s pískem, pneumatiky, mají tam ručkování, svůj vlastní monkey bar a tak dále, plazení. Je hrozně vidět na těch dětech, kdy se už něčemu nějakou dobu věnují a nebudou do toho úplně na novo. Ten rozdíl je tam obrovský, nicméně je tam vidět ta dravost těch dětí a takovej ten ryzí sport, že prostě to dělat chtějí a nezajímá je, co mají zrovna oblečenýho nebo co snídali. Chtějí to dělat, protože prostě je to baví. Co vás bude hodně zajímat, tak to je výroba překážek. Vyrábíme teďka jednu novou překážku. Čau Michale. Nazdar Luky. Máme to pro tebe připravený, teď se na to kouknout. Je to v pohodě, jo? Jo. Tak kde jsme? Teď jsme v Kerry Goods. Je to firma, která se zabývá v podstatě kovovýrobou a dělají pro nás úplně všechno z železa, na co si vzpomenete. Budeme se dívat asi na překážky, které pro nás teďka Kerry Goods dělá. Lukáš nám to ukáže, podíváme se do haly. Takový zákulisí. Michale, tak pojď dál. Tady jsme v dolní hale. Mám tady pro tebe připraven ty kruhy. Tady probíhá vlastně manufaktura. Pojďme k tomu konkrétně. Ty kruhy jsou zatím jenom zakroužený. To znamená, dali to do tvaru. My následně to zakrátíme, svaříme to, aby to byl čistý kruh. Rádi bychom pro tebe udělali vlastně nějakou novinku, kdy to všechno budeme dělat na laseru a na hraňáku, všechno automatizovaně. Aby to prostě už nějak vypadalo, aby to mělo nějaký ten face, který ty vyžaduješ. Super, skvělý. A je to
Tohle je 32 rouda? Přesně tak, je to, aby ti to pasovalo vlastně na ten tvůj modul, jo, který ty vyžaduješ a skvěle, skvěle. A myslím si, že to bude pecka. No super, možná tuhle tu překážku znáte z mistrovství Evropy, z mistrovství světa nebo ze světových závodů, nicméně my jsme ji zase trošku vymysleli jinak a doufáme, že se nám to bude líbit. První jako testovací možnost bude v depu u nás Predator Gymu, kde se tady na tom budete moc pohoupat. Tak uvidíme, jestli nás to bude bavit a vás, a jestli tímhle směrem půjdeme dál. Teď už nezbývá nic jiného, než trénovat na příští závod, to je Predator Run v Plzni 20. dubna. Tak zdar! Jo! Tohle? To znáš, ne? V sobotu je elektroswing v Plzni. Chceš trénovat?